Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz a dneska si řekneme, co všechno zohlednit při výběru elektrické jednokolky. Elektrické jednokolky za tu dobu, co my máme tady v Čechách, ušly značný kus, vlastně ujeli značný kus cesty. Tady vidíte jednokolku, která se prodávala před nějakými 4-5 lety, Solowheel. To byly ty první prostě pionýrské jednokolky, jo, 14-palcový kola, maximální rychlost závratný 16 km v hodině. A ušlo to až po třeba současnou vlajkovou loď InMotionu, která jede 40 km v hodině a má neskutečný výkon 2 kW. No a my si dneska pojďme říct, na co všechno vůbec jako koukat, protože samozřejmě pro každýho ta nejlepší a nejdražší jednokolka nemusí být ta nejlepší volba. Na co všechno bych se měl dávat pozor, nebo co bych měl zohlednit při výběru jednokolky, tak vlastně samozřejmě koukám na svou peněženku, ale pokud teda tohle není úplně omezený, tak hlavní podle mě parametr, nebo jeden z nejdůležitějších, je průměr kola. Menší kolo je vhodnější na nějaké rovnější povrchy, není vhodné tolik jako do terénu a nějakého náročnějšího provozu. Protože čím větší kolo, tím víc vám to vyrovnává nerovnosti. Když pojedu po kočičích hlavách každý den, tak ocením to, že velké kolo to líp tlumí. Další věc je hmotnost. Když se tady podíváme na levnější model V5F, tak to má nějakých 11 kg tuším, přesný parametry se podíváte v popisku pod videem. Unese to i slečna, nebo prostě když to kupuju nějakému dítěti, tak tohle pro něj bude rozhodně přijatelnější a rozumnější varianta než jednokolka, která má 20,6 kg. To už jakoby má opravdu člověk problém unést, jo? Takže to je ten důležitý parametr hmotnost. Uvědomte si, jestli na tom opravdu potřebujete jet každý den do práce 10 kiláků a jde vám o ten výkon a to prostě, aby to frčelo a nepotřebujete to pak tahat do nějakého patra, anebo jestli s tím často budete nastupovat do tramvaje, slízat schody do metra, vylezete zase několik poschodí bez výtahu, tak v tom případě určitě volte něco s rozumnější hmotností. Určitě 20 kg se vám prostě nebude chtít tahat do metra každý den a nebude se vám to chtít tahat 3 patra nahoru, kde není výtah. Jo? Takže takhle. Máme tady prostě u V8 takový kompromis. Pro mě je to jakoby, jo, to je moje, to na ní vidíte, tahle je používaná, tyhle jsem rozbalil jenom kvůli vám. Tak na té mojí vidíte, mně to přijde prostě jako nejlepší poměr cena výkon v tom, že váží nějakých 14,5 kg. Takže se to ještě dá prostě v pohodě někam vynést, ale není to takováhle obluda, která 20-kilová, to prostě je problém prostě jako tahat někam dál. Jo? Takže jestliže to máte uskladněný v garáži a pak jedete do práce, kde to zase vynesete výtahem, tohle je pohodička. Nemusíte to tahat samozřejmě vždycky, tady máte krásnou rukojeť, za kterou to vlastně můžete dovést, kam potřebujete. Jo. Ta samá rukojeť se dá nainstalovat i k V5, je k tomu dodávaná, už součástí balení. V8, to je ještě ze starší školy, takže ta má takovýhle vysouvací madlo, který není úplně ideální v tom, jako ve své odolnosti, protože když to zapomenete zandat a spadne vám to, tak se vám to tady takhle vohne. A pak je to problém třeba vytáhnout, může se vám to prostě zaseknout, jo? Takže to jsou další věci. Jinak, když jsme u těch rozdílů, tak tady uvidíte ještě rozdíl třeba v tom, že ta starší jednokolka má ještě takový levnější materiál toho opření nohy. Ty novější série už mají takovou koženku, je to fajn, nevypadá to odolnějc. V létě to zase může trošku jako k tomu lepit ta noha, jo? Tak, na co bychom se ještě podívali při výběru, je i pohodlí jízdy, který souvisí s tím, jak vysoko vlastně se opírám o tu jednokolku. Tady pro mě osobně tohle je mnohem míň pohodlný, protože ta páka jakoby na tu nohu v zatáčkách, anebo když nastupuju, je mnohem větší, jo, jak to je krátký, a tlačí mě to jako přímo do holeně.
samozřejmě, když už to umíte, tak vás to tolik netlačí, ale každopádně, když přejdete na tu větší jednokolku, která má tu opěrku výš, neodcházej, tak tady je to takový trošku ergonomičtější prostě, jo? Vychází mi to, je to mnohem příjemnější tahleta. No a když si stoupneme na V10-kovej tank, tak tady je to velká pohodička, jo? Tady vlastně, i když pojedu po jedné noze, tak mě to rozhodně nebolí. Další důležitý parametr, na který byste měli myslet, je, kolik vážím, jak moc budu jezdit do kopce, jestli budu primárně po rovině, nebo tam prostě cestou do práce, nebo tam, kam na tom budu jezdit, mám fakt jako prudký kopce. S tím souvisí ten výkon, po kterém sáhnete. Když mám 100 kg, tak rozhodně je bezpečnější jednokolka, která má prostě aspoň nějakých těch kolem kilowattů, jo, aspoň těch 800. Když byste si vzali nějakou levnou, která má 350, tak se vám může stát, že jedete po krásném českém chodníčku a najedete, protože už pak už nad tím nepřemýšlíte, jo, takže vy si prostě píšete SMSku, nemyslíte tolik jako na to, jestli tam náhodou nebude díra, bum, najedete do díry a ta jednokolka, která má dostatečný výkon, tak ta to vždycky ustojí prostě a podrží vás. Když tam najede jednokolka, která má slabší výkon a sejde se to s tím, že vy máte vyšší hmotnost, nedej bože ještě, že jedete v zimě, kdy v chladu ta baterka nedodává tak velký proud, nebo má, jo, snižuje se její kapacita, tak se může stát, že jednoduše nebude mít dostatek šťávy a prostě se vám vypne pod nohama. Jo? Takže to je taky dobrý myslet na to, že prostě když mám 120 kg, tak si prostě nevezmu nějakou slabou, ale musím sáhnout po nějaký silnější. A pak nad čím bychom měli přemýšlet ještě je vlastně dojezd udávaný. Ono to zní jako strašně šíleně, když ta jednokolka má udávaný dojezd 100 kiláků, jo, nebo 50 km u V8-ky, ale počítejte s tím, že to jsou hodnoty při ideální situaci, kde jedete rovnoměrnou rychlostí, máte 70 kg a jedete po rovině. V praxi máte kopečky, zrychlujete, zpomalujete, ta energie se ztrácí, takže ten dojezd je nižší. A ta kapacita se snižuje i časem. Takže vy, když si koupíte letos jednokolku, která ujede 50 km, tak věřte, že prostě za 2 roky už ten reálný dojezd může být klidně poloviční. Jo? Takže s tímhle počítejte. A když to mám do práce 10 kiláků, tak si nevezmu jednokolku, která má dojezd 16, protože by se vám mohlo stát, že prostě za 2 roky už budete řešit výměnu baterky, protože tahle už vám prostě nebude stačit, jo? Takže počítejte s tím, že ta kapacita klesá. Jinak dobrá věc, jakoby co se týče ty baterky obecně, je myslet na to, že ty litiové baterky mají rády, když se nevybíjejí úplně na doraz, jo? Zkuste nabíjet spíš častěji a tím díl vám vydrží. Utopím. Se bojím, že to nevyskočím. To cítit víc, ne? Pohodička. Jo. Dalším důležitým parametrem při výběru je maximální rychlost. Woo! Maximální rychlost je velkým lákadlem prodejců. Jo? My jedeme 30, my jedeme 40 km hodině. Určitě je to důležitý parametr. Já osobně ze svých zkušeností doporučuji nekupovat, pokud je to pro dospěláka, nekupujte si jednokolku, která jede méně než nějakých 20-25 km v hodině.
věřte mi, že prostě, když to jede po 20 km hodině, tak ano, z začátku první kroky jsou prostě wow, super, boží, je to rychlý, ale pak už to je prostě strašně pomalý, ono vám to začne pípat, když dosáhnete maximální rychlost a připadáte si jak popeláři, protože jedete a dělá to píp, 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 píp. Jo, takže určitě aspoň 25 km hodině. Jinak zase, já jsem zvyklý na 30 km hodině, když jsem svezl teď na tomhle dělu, který jede 40, tak jsem měl problém to jako asi psychicky jako dosáhnout, jako když jsem koukal na ten tachometr, abych užil těch 40. Prostě člověk už má nějaký blok, jako už má naučeno, a tady už je moje maximálka a musíte si zvyknout, než to posunete. Každopádně je to super pocit, je to prostě tank, je to boží. Ale myslete na to, když už jedete hodně rychle, že byste měli rozhodně už nosit helmy, chrániče, jo, protože spadnout ve 40 km hodině, to, když se vám to prostě vypne pod nohama, to už nebude nic hezkýho, jo, takže to už je na integrálku pomalu, jo. Nemluvě o nějakým Segway Z10, která se dá v apce nastavit, aby jela 50 km hodině, to už je fakt jako trošku nebezpečný. Takže myslete na to, 30 km hodině mi přijde po městě super, když jezdím dlouhé trasy, nejezdím vyloženě po chodnících, kde bych stejně jako nemohl jezdit rychle. Když nejezdím často po chodnících, tak si kupte třeba tu V10, která jede 40 km hodině, ale všechno s rozumem. Jo? Jinak z praxe na chodníku jezděte tak, abyste výrazně nepřevyšovali rychlost chodců. Jednak pro jejich bezpečí a vaše bezpečí, za druhé, protože byste mohli dostat nějakou pokutu. Ale když je chodník volný nebo silnice volná, tak prostě můžete frčet na maximálku. No. Mně už nenapadá, co bych vám ještě řekl k výběru jednokolky. Samozřejmě u nás na Hopsej.cz si můžete vyzkoušet. Můžete si tady na pár minut vyzkoušet zdarma, nebo si můžete objednat vyloženě lekci s instruktorem, kde vám garantujeme, že vás do hodiny na té jednokolce naučíme. Garantujeme. A když si tu jednokolku u nás koupíte, tak ty peníze za lekci máte zdarma, jo? Máte lekci zdarma. Takže určitě přijďte sem, rádi vám se vším poradíme, jestli máte nějaký další dotaz, případně napište do komentářů, odebírejte nás, abyste viděli další videa a další nějaké srovnání různých modelů. Těšíme se, až přijde ten Segway Z10, srovnáme určitě s tímhle InMotionem. No a těším se tady na vás a elektromobilitě zdar, mějte se, ahoj!